Kaela Šifrinová, která se po Super G přes na zbytek šampionátu, tam došlo také k té situaci s Mikem Dekem. Myslím, že Kaela Šifrinová je takový přes ten první přechod. Tady někdo to vání. US Ski & Snowboard uvedl, že pochopitelně může počítat s podporou ztráty Mikaely Šifrinové, která je v cíli na první pozici, opravdu výrazně nevyšel, zatímco Šifrinová dokázala udržet, řekl bych, konstantní tempo v průběhu celé jízdy.